Tak dobrý den, vítám vás u video videorecenze na Vůz Volkswagen Golf sedmé generace, vyráběný v letech 2012 až 2019. A teď si říkáte, kde to auto je? Vaculíka vidím, ale golfa ne. Já jsem to tentokrát udělal trochu jinak. Já jsem to auto nechal v servisu, protože jdeme opravdu teď za moc chytrým mechanikem, který nám o tom autě poví samé zajímavé věci. Pojďme na to.